Znáte ten pocit? Spousta úkolů, ale některé prostě zapadnou. Bez pravidelného sledování se snadno stane, že na důležité věci zapomeneme. A to vede k problémům, zpoždění a nakonec nedokončeným úkolům. Když nemáme přehled o tom, jak naše úkoly postupují, ztrácíme kontrolu nad jejich stavem. Chybí nám jasný pohled na to, co je hotové, co zbývá a co má přednost. Naštěstí existují nástroje, které nám umožní mít vše pod kontrolou. S řešením OneClick můžete snadno sledovat postup úkolů v reálném čase. Vidíte, kdo na čem pracuje, co je hotové a kde je potřeba se zaměřit na detaily. Díky OneClick už žádný úkol nezůstane bez povšimnutí. Automatická upozornění a jasné reporty vám pomohou dokončit vše včas a bez stresu. Získáte kontrolu a přehled, což znamená vyšší efektivitu a méně starostí. Tak ho vyzkoušejte. Je na 30 dní zdarma. Hezký den a mějte kliku.